jdeme na to. Rezidence zvaná Beneviento. Pamatuju si to dobře, nebojte, nezapomněl jsem na nic. Vévoda pravil, že každý, kdo se sem odvážil vstoupit a zapletl se s Donou, tak už nikdy odsud nevyvázl živý. Což můj případ přece zdaleka nebude, ne? Nicméně já ještě musím prohledat zbytek té figuríny, abych se taky někam dostal už. Tak. A máme tady klíčový předmět. Tak, konečně. Co k tomuhle dodat? Jako tady... Nevím zatím, jak odsud vypadnout, jo. Moc často se tohleto přece neděje, ne? Že se takhle v průběhu hraní ocitnete bez všech zbraní a předmětů, co u sebe táhnete. Stává se to jenom občas. A řekl bych, nejčastěji v případech, kdy se ocitneme jako zajatci. Jo, tak u toho je to takový jako logický, že přijdeme o všechny předměty a pak nás šoupnou někam do díry. Jo, to je takový pochopitelný a logický. Ale, jak říkám, není to něco, co by se často stávalo. A já si teď vybavuju snad jenom 3 nebo 4 hry, ve kterých se mi to stalo. Far Cry 1 určitě, ale to až ke konci někdy, potom Tomb Raider a Alliance Colonial Marines, to taky. I když ta hra ale nepatří mezi ty úspěšný, ani zdaleka ne. No, určitě bych to ještě někdy natočil, ale... Možná, že taky nejlepší část z té hry Aliens Colonial Marines je právě ta, kdy tam ty zbraně nemáte. A ten vetřelec po vás jde. Takže takhle. Já tady furt... Zase jsem tady slyšel nějaký zvuky dveří, nejspíš, ale dobrý. Budu dělat, že jsem to neslyšel, já jdu dál. Zatím se mi tady nepodařilo vůbec nic sebrat teda. Nic. Ty skříně... Počkejte. Jo, takhle. To je přímo na schování, o tom jsem ani nevěděl. Jako schovka to vůbec není špatný tohle. To mi hodně připomíná Outlast. Nebo Alien Isolation. To taky. Tam jsem se schovával do skříní poměrně často. Nicméně, sebral jsem ale klíč. A poslední věc, kterou já ale potřebuju. Počkejte, já vím, že ještě něco je přece tadyhle. Ale tím klíčem to asi nepůjde vyndat, co? Když to zkusím. Ne, ne. Objeví se ta stejná hláška. Ježiš, jsem malinko drnknul do mikrofonu. Ale doufám, že to nebylo slyšet. Pokud jo, tak to když tak vystřihnu. Tu audio stopu, aby vám to neurvalo uši. Takže tady máme nějaký okřídlený zvíře v trojúhelníku a vím, kam ho mám dát teda. Tam u těch dveří jsou ty dva kruhy s tím, že ten třetí tam chybí a zatím nevím vůbec, kde na něj narazit, jo. Ale říkám si, co když správně nastavím teda ty dva, co tam jsou? A něco se stane, nějak mě to doprovodí k tomu třetímu. Jo, jako něco takovýho, myslím. Tohleto, to se může přece stát, ne? Já mám dojem, že tam bylo tohle. Spíš tohleto, že byl otočený doprava a roztažený křídla. A tady, jak vidíte, je možnost dát i normálně stojícího. Takže takhle. To samý. S očima...
No, byli tam přece tři zavření. Ale nic se nestalo. Vůbec nic. Co s tím ale? Sebral jsem, nebo když jsem umyl tohle, je tam něco napsáno, je nějaký ty čísla. 05, 29, 11. To mám napsat na ty dveře, ne? Záleží teda... Ne, ne, počkej. To se nevejde, nebo jo? Jak to bylo? Nula, pět, 29 a 11. 05 a 29. No hele, to se vejde. To se vejde, to bude ono, tohleto. Yes. Tak. Konečně se můžu odsaď pryč někam zdekovat. Jenomže bez těch zbraní to právě nebude vůbec lehký, jako. Vůbec. Vy mi snad závidíte tuhle situaci. Tady ještě chodit v těchhle dlouhých koridorech. Jedna z věcí, co nesnáším na hororovkách, jsou ty dveře, které se takhle sami od sebe otevřou. A ještě ten zvuk, jak to vydá. To je vždycky tak creepy. Další skříň na schování. Tady asi nic moc. Vzpomínka na čas strávený s Ethanem. Tato hrací skřínka už ale nefunguje. Jaká zas? Čekejte, hned se k tomu dostanu. Tady nic. Ale tak ono to bude jenom na to schovávání. Ale zároveň tam nikdy nic nenajdu, když už to otevřu. Jo? To samý tady. No, kdybych měl zbraně, tak bych se ještě tady takhle porozhlídnul, jestli se někde náhodou netřpití krystal. No, nic takovýho teď dělat nemůžu. Why is this here? Že vám bude patřit tohle? Jo, takhle. Takže počkejte. Jo, a nahoře můžeme vidět Ethana s Miou. A vypadají o dost jinak teda, bych řekl. Už jenom to, že mají oba dost světlejší vlasy, což bych jako neřekl takhle. Ethanovu tvář sice nemůžeme vidět oficiálně během hraní v Resident Evilu, ale můžeme to vidět třeba na Google, tam už to odhalený je dávno. Takže, co ale teď s tímhle? Já když to zkusím pustit mezerníkem, a já tady jako zkouším dávat F-ko. No je psaný, že to nefunguje a oni po mně asi budou chtít, abych to správně poskládal. A pak už to bude hrát v pořádku, no. Že je to tak. No, jasně. Takže... Podle čeho to ale poskládat, to nevím. Je ale divný, že tam jsou ty rýhy. A... Říkám si, třeba to nejde kvůli nim, ne? A s tím já nic neudělám, když už je to takhle poškrábaný celý. Ale třeba to mám udělat tak, že ty škrábance na sebe budou nějak napojovat. Jo, tadyhle. Když koukám na ten válec, co je úplně vlevo, tak tam je rejha, která ale pokračuje tady na ten, tak to napojí na ten. A tyhle ty už to nemají. Možná takhle. Ale to... Takhle nevím, no, jestli to patří. Já zkusím to přehrát a uvidíme. Nic? Takže... Co teda? Může to být... O... To může být ale i takhle. Nebo spíš na začátku. Takto. Taky ne, jo. Jo, počkejte, počkejte. To není dobrý. Nebo jak na to tak koukám, tak
I tahle ta... No jasně, to bude tahle rýha. No ta na to přímo napojuje, ale tahle ta zdá se taky. Jenom to vede trošku vejš. Ale vypadá to, že to patří k tomu. A ono ne, takže já jsem to prohodil. Jo. Myslím si, že už tomu rozumím. Já jsem to měl předtím dobře, ale jenom tohle jsem měl prohozený. A je to tady. Už to hraje do konce. Jo, je to tady. Já jsem se bál, že ono se to třeba sekne až na konci. Nebo takhle. Ale dobrý, je to. Tahle hádanka mě bavila. Nalezena uvnitř hrací skřínky. Tak, možná jedna z mála věcí, co po nás zbylo, co? Nicméně, kamže já musím mít vlastně? Já teď ani nevím, kolik částí Rosemary jsem vlastně sebral. Mně se tady ukazuje jeden. No, jeden. Ale ve skutečnosti jsem sebral dvě ty nádoby. Jenomže o tu druhou jsem přišel. Takže se to bere jako, že jsem sebral pořád tu jednu. Můžu jít už jenom konečně k výtahu a bude po všem, co? Hele, vypadá to tak. Tohle se mi nelíbí. Určitě to bude mimo provoz, co? Nebo bez proudu. Zamčený to je. Vypadl proud. Přesně tak. Ono to fungovalo, když jsem výtahem jel nahoru, no. Ale pak přišel ten zvrat a mě někdo furt mluvil. Problikávali tady všechny žárovky a světelné zdroje, co tady jsou. A pak to přišlo. Tohle je ale taky divný docela. Ono... Čekejte. Ono se mi zdá, že něco takovýho jsem viděl v Úctech tý hmyji. Ale já jsem si netroufnul říct, že je to zrovna film do foťáku nebo videokamery. Ale ono to asi tak bude. Asi takhle to bude. Vidím tam trčet ty čtyři. Ten prostřední tam chybí, takže... Nevím. Co je to? Zavři se. Ještě ty druhý. Tak. Když se zavřou jenom jedny, tak to je úplně k ničemu. Napadlo mě teda zkusit použít pincetu na tohle. Možná se tam bude nacházet ještě ten třetí kruh, ale pochybuju. Protože na to je ten kruh strašně moc velký, aby to šlo. Aha. Je to ono. Je to fakt film. Já to poznal podle těch okrajů, jak jsou takový dírkovaný. Ta Mia mi normálně zatajuje takových věcí, že Ethan se v tom už musí definitivně ztrácet. Protože tohle to není možný. Už jenom to, jak musel Tio trpět, když se dozvěděl o tom, že víc než 2 roky, nebo necelý 2 roky, a teď nevím přesně, jak dlouho, ale prostě byla součástí nějaký té organizace, která právě ten virus vyvíjela. A ty obvazy prostě nejdou. Oh. Zase tam je. Obraz už se nebude hejbat?
Doufám, že ne. Bříško, jak kdyby byla v 8. nebo 9. měsíci těhotenství, ne? Divný. Tady nedává vůbec nic smysl, ale já musím... Aspoň se už otevřely ty dveře, jo? Teda rozsvítily se zároveň ty světla. Ne, ne, kde pak? Přece půjdu k té kameře, to bude ono. Aha, jasně, jasně. Ten film dám k tomu. A teď tady co? Ještě to musím nějak... Neříkejte mi, že to bude podobný jako s tou hrací skřínkou. Poskládat to tak, aby se to právě nesekalo a šlo to přehrát. Jako vážně? Nějaká nápověda. Naše šťastná rodina Rosin, nejlepší přítel na celém světě. Potom tahle pohádka se jí opravdu líbí a další nějaký věci. Takže by to mohlo být teoreticky. Čekejte, když je teda na prvním místě napsáno nejlepší přítel na celém světě, tak by to možná mohl být nepochybně medvídek. Takže dáme ho tam. Na třetím... Teda na druhém bylo co? Ta pohádka, ne? Nebo počkejte, jak ono to je? No jasně. Trojka. Pro nás ta nejdůležitější věc na světě. Svatební dar od babičky a potom důkaz, že mě i neskonale miluje. Takže... Tohleto bych řekl, že je správně. Tyhle ty tři filmy. Když je teda důkaz toho, že ho, že teda Ethan, teda, ne Ethan, že Ethan neskonale miluje Miu, tak by mohlo být právě ten prsten na 5. místě. A teď zkusíme přehrát. No a funguje to. Bože, co tohle má znamenat? Studna, která byla tak dlouhá a děsivá, až upadlo i to plátno filmový na zem. Ježíši Kriste. Ať se ty dveře už nezavíraj, tak buď prostě zůstanou otevřený, anebo zavřený. No, panenky, ty mi tady chyběly. Ještě horší by bylo, když by každá z nich otáčela hlavu podle toho, kde se já nacházím a kam já chodím. Nůžky určitě pomůžou. Možná i na ty obvazy, ale kdo ví. Hlavní je, že to můžu přestříhat tohle. Nemělo by to být spíš zatlučený prknama, než jenom takhle svázaný. Když to může kdokoliv proříznout. To je asi nenapadlo, co? A telefon, který... Nic. Jenom klasický pípání. Jakož to v hororovkách známe. Oh, ne. Bože. To nesnáším. Mia? I didn't want to lose you again. I didn't want to destroy this family. Mia, what are you talking about? I love you both so much. I had to. I had to do it. Prostě musela. Musela a musela. A já chci vědět proč. Co tomu předchází jako... A co bylo hlavně tak důležitýho, aby
musela dát přednost tomu, co je pro nás neznámý. A chápete, proč prostě musela dát přednost tomuhle a ne jít Novice Rose. Já to nechápu. Já tohle místo poznávám. Je to přesně to, kde jsem byl, takže už jsem to prošel. Jasně. A tady za tím sklem jsem viděl Miu. Byla to stoprocentně ona. Žádný halucinace ani přelud to nemohl být. Co to... Bože. Co zase? Dveře se zavřely? Ne. Ale jako jsem v klidu. Mně jde o tu skřínku, jo? Mně jde o to, že tady je skřínka, do který se můžu schovat. Ale tady žádná není. Tady se není za co schovat. Nicméně musím se sbírat tu Rose a pohnout se už taky. Takže, jak to udělat? Já, co jsem to vlastně sebral? Ty nůžky. Takže když je použiju na to, mělo by to jít. Yes. Říkám si, že by to normálně šlo sundat i rukou. A... tohle to už jsou akorát jenom ty zbylý... slova po té Mie, ale jestli se zase něco stane a rádio se pustí, tak už asi neuslyším možná nic jiného než nějaký zvuky bolesti. Jo, bolesti, vřískání, teda vřískotu a tak. Přijde to sem, myslel jsem si to. A ani nebylo nutné to ještě otáčet. Ne. Já nechci. Dlouhý chodby, zrovna teď v takovýhle situaci nemám zbraně. To je hrozný tohleto. Vím, co to je. Je to to místo, co jsem viděl na té videokameře. Ano, jasně, je to tak. Je to to, co jsem viděl na tom plátně, jak to vedlo dolů po schodech až k té studně. No, a právě ten vnitřek té studny už tam vidět nebyl. V tom okamžiku zrovna to plátno se přece rozbilo. A já teda opravdu musím jít až dolů. Klíč od pojistní skříně. Hele, říkám si, teď někdo bude stát nahoře a zavře mě tu, že jo? Někdo to přiklopí tu studnu něčím a já teď tady zůstanu. Co? Rychle. Zase se něco stalo. Nebo to je na vrchu? Ať to přestane řvát. Utěšte to dítě, prosím někdo. Už to tady nevydržím. Rychle jdu pryč, jako. Jsem fakt rád, že jsem sebral ten klíč, který mi umožní právě rozebrat tu skřínku od toho výtahu. Bude se to určitě hodit. Počkejte. To tady nebylo, ale... It'll be fine. It'll be fine.
Ale co bude v pohodě? A já to asi vědět nechci, když koukám na tohle. Ne, dveře se zamkly a já teď nemám možnost se schovat. Vidím, že je tady ale spousta krve. Nejenom, že zmizela ta figurína, ale zároveň je tady tohleto. A ono to vede právě do toho koridoru dlouhýho. A ne. Když tak dostřihnu, jo, musím se napít a ještě odpočinout. Dobrý, jsem tu. Ale vůbec se mi do toho nechce. No, co nadělám zrovna v tom momentě, kdy já ty zbraně u sebe fakt nemám. A nezbyde mi nic jiného, než prostě jít a neřešit to, jako by se nic nedělo. Nevím, jako tohleto nejvíc, tyhle ty stopy i krv. Co to je tohleto? Je. Ne, já jsem se přesně bál toho, že tam bude nějaká takováhle stvůra. Ale co teď s tím? Já před tím nezdrhnu jako. Nebo, dveře jsou najednou odemčený. Nechápu vůbec proč. Nechápu, když jsem to zkoušel předtím, nešli. Ale to je jedno, já teď musím. Vydává to zvuky Rose. Já to poznávám. Moc dobře to poznávám. Ať už to zmizí pryč někam. Vůbec mi to nedělá dobře tohle. Nějaký červ ze hry Worms se právě dostal do hry Resident Evil. Vidíte? Co se stane, když půjdu sem ale? Já mám ale teď výhodu, že to nemusím obcházet, ne? K tomu výtahu až. Že jo, protože když já jsem tady, tak tohle to bude jako zkratka, že je to tak? Já doufám, že jo, nebo... Vlastně ne. Tohle to je, to patří k těm dveřím. A já tam mám se něco sehnat. Něco, nějaký znak, který bude mít tvar dítěte a pak to dát na ty dveře, no, aby se to odemklo. Jo, je mi to jasný. Panenky zase. Všechny vás zdravím, hlavně buďte všechny na svém místě a nevšímejte si mě. Jedna spadne z ničeho nic na zem. To není náhoda, vůbec ne. Tak jako aspoň, že... Tímhle s tím to monstrum nemá šanci se protáhnout, ne? Takže potřebuju která k tomu výtahu. Klíč už mám. Bude problém, jestli na to monstrum narazím ještě jednou. Tady někde. Jo, to je ono, no, tohleto. A teď to já potřebuju obejít a dostat se k tomu vykřičníku. No jasně, pojistková skříň. Je to přesně ono, co já potřebuju najít. Nemůžu to vzít? Ne. Tam ty dveře vedou akorát jenom do té studny. Ještě rovně a potom zabočit. Tak.
Šup. Tak, co pak je tohleto? To vypadá jako ten relief, co musím dát na ty dveře, že je to tak? Tady sem ještě něco, tady ještě něco patří. Pojistky. No jasně. Takže tím, že to jenom já odšroubuju, tak tím si nepomůžu. Já musím do toho najít ještě ty pojistky, no. Ale tak aspoň jsem našel ten relief, takže ty pojistky budou určitě za těma dveřma, kde je to zamčený. V tom případě to budu muset ještě znova obejít. A potom se tam dostanu. Teď určitě přijde na řadu to monstrum, že je to tak? Nebo ne? Nechci to zakřiknout, ale když se tak stane, vím, kam musím utíkat. Ježiš, to není ono. Musím jít přece tudy. Jo, vím, kam musím zdrhnout. Přece do té skříně, kde se pak musím schovat. A bude to v pohodě. Takže, tadyhle, to bude ono. A teď se dostanu... Měl jsem jít semhle. To je ono. Je to tak. A že by už nějaká normální místnost osvětlená taky, to je dobře. No, tady nic, takže není to průchozí na chodbě, tím pádem budu muset procházet. Zdá se, že kuchyní. Jasně. A tam už se dostanu za to. Vidím to, no. Už je mi to známo. Dřez. Pěkně špinavý a rezavý je to tady. No, ale zase vůbec nic k sebrání tu není. To je divný, tyjo. To je od té doby, co jsem o ty zbraně přišel. Nebo ne, vlastně tohle se dělo už předtím přece. Když jsem sem poprvé šel do celé té rezidence, tak se to přece dělo. To jsem ty zbraně ještě měl schovat. Fakt? Já se můžu schovat pod postelí. To bude určitě fungovat na to monstrum. Je to tak. Kdyby náhodou, tak je tady ještě i skřínka na schování. A pojistky. To je ono. No. Zbláta do louže. Taková situace teďka. Jakž takž. No. Sebral jsem pojistky. Potřebuju to do výtahu, no. Ale zase na druhou stranu, díky pojistkám se tady mohlo svítit. Tím pádem je to takový, že musím... Kdeže to bylo? Zase nějaký zvuky podezřelý. Já to jenom obejdu a pak se dostanu nahoru. Je to tak. A mám štěstí, že ten výtah ani není moc daleko, když už tam teda k němu půjdu. Ježíši Krista. Tak to ne, to ne, to ne. Kdeže je ta postel? Kdeže to je do háje? Já nevím, já nevím. Já jsem to teď ztratil. Ale úplně jako. Kristo, ano, ty. Jako lek jsem se dost teda. Nicméně, doufám, že tady budu v bezpečí. Ty zvuky, to je... Nechci to slyšet, tohleto. Nechci. Už to jde sem přímo. A ono to má i ruce, koukám. Jsem si předtím nevšiml ani. No tak já jsem ani neměl moc čas si to prohlídnout, to monstrum, jo? Nevím ani moc, jakou to má hlavu. Vím, že nějakou obrovitánskou. Asi mě to chce sežrat, nebo něco. No, jako... Já... Nemůžu se otáčet ani dozadu. Jo, je to... A mám pocit, že mě to zatáhne za nohy. Nebudu se ani hejbat vůbec. Možná jenom myší. Na nejvýš. Ale je to dobrý. Je to dobrý. Oh.
Už chápu, proč Vévoda říkal, ten, kdo se střetne s Donou, tak už nevyvázne odsud živý. Ale otázkou je, jestli tohleto vůbec Dona je. Jo, když to vydává zvuky jako Rose, no. Ono to vydává několik zvuků, ale hlavně ten její brekot. Trošku si tady připadám jak v Outlastu. Já nevím proč, i navzdory tomu, že jsem to nehrál. Já jsem to spíš viděl kdysi jako let's play, ale to už je... V té době jsem ještě ani nenatáčel, tyjo. To už je taky doba. 2013. Jojo. Prolítnu to co nejrychleji teď. Doufám. Měl bych se zároveň ale dávat si pozor na... Ne, dobrý. To už tady bylo přece, ne? To světlo. Je to tu furt stejný. A tím, že neustále kapou ty krvavý kapky ze stropu. I když žádný teda nevidím. Krvavý fleky a tak. Je divný, že to tady je ten zvuk a připomíná mi to, jako kdyby tady chodily nějaký krysy nebo něco takového. Přitom to jsou jenom kapky té krve. Já jdu už konečně k výtahu, už tady toho mám fakt dost, jo? Udělal jsem už všechno a je na čase mě odsaď pustit. Co se zase děje? Ne. Rychle, ať to pojede už. Ať to pojede. Co? Dělej, Eatne. Dělej. Panebože. To je otvor tohleto. To je otvor třikrát větší, než je Eaton sám. Fakt jako. Třikrát větší otvor, než celá Eatonova postava jako taková. Chápete to? Jo. Ten by mě zhltnul jak nic. Doufám, že se to smějou jenom ty panenky. A doufám, že už nějaký čas budu mít pokoj od toho monstra. A setkám se s tím až ve chvíli, kdy už ty zbraně budu mít zpátky, jo? Tohleto, to je na mě moc už. No, už jenom tohleto, když z ničeho nic praskne žárovka v té lampě. Zajímavý. Panenky tu předtím nebyly. To je jasný. Teď se něco stane. You're still alive, huh? You better find me a clue before my friends murder you! T'Chok! Your life's on the line. Wait! Je to možný? Find me. Najít? Co se tohle děje? Půjdou po mně všechny panenky, nebo teda jenom ta hlavní? Asi jenom ta hlavní, teda. Pochopil jsem to správně. Ta v černým, to je přesně ta, co tu loutku jako má. A je to vlastně... To pro ní bylo vyrobený, ne? Otec pro ní vyrobil tu panenku, ale... Je nemožný, že je to živý přece, ne? A tak, všechny tyhle věci, jako. My ji vlastně můžeme zahlídnout. Tady na tom obraze. Ale většinou v té hře chodí jenom v masce, takže já nevím, jestli tady to... Jestli bude možnost zahlídnout její tvář. Každopádně to je strašně moc znepokojující tohleto.
Ty zvuky jsou čím dál hlasitější. Aha. Nenašel jsem ty panenky včas. Proto zemřu, nebo ne? Asi ještě ne. Vůbec nevidím tu hlavní. Já jsem asi úplně blbej. Čekejte, je tady vůbec možnost? Nebo není? Není žádná. Já vím, že odletěla někam sem. Možná, že to bude nahoře, přece jenom. A? Je to... Nevím. Jo, to bude ono. Jediná panenka, která tady leží. Hned mi to bylo povědomí. Fucking monster. To je nářez tohle. Zase odletěla pryč. Já budu muset jí znova najít. Hele, to je... Já mám, i přesto, že nemám u sebe zbraně, tak mi teďka budou stačit ty nůžky, jak na to tak koukám. Nevím ani to, jestli je tady vůbec nějaká možnost, nějaká nápověda, že bych slyšel hlasitější smích, například, jo, že bych, hele, jo, je to ono, že bych slyšel hlasitější smích, podle čeho bych rozpoznal tu vzdálenost, kde je. Je to tady trošku jinak osvětlený než předtím, zajímavý. Ona prostě má vliv úplně na všechno. A tady je. Stupid idiot! What are you doing to my cute friends? Aha. It's over. Já jsem tímhle s tím zabil zároveň i tu Donu. Mia. We'll make things right. What? Good. I need to get out of this place. Nádobka. Plus ještě zvláštně vypadající klíč, který asi jde zároveň i rozebrat. Počkat, zkombinováno. So that's who was behind all this? Tak takhle. Angie, panenka. Já vím, kdo to je tohle. Členka právě. To je Donna Beneviento, kterou můžeme zahlídnout tady na tom obraze právě, že je to tak. Je to tak. Jsem nečekal, že po zabití přímo té panenky zároveň tím zabiju přímo i jí. I přesto, že jsme jí tady vlastně celou tu dobu ani neviděli, jo. My jsme viděli jenom tu samotnou Angie, panenku. Takhle ji ona pojmenovala. Ale jinak se jmenovala přímo Donna Beneviento, ta ženská. Ani nevím vlastně věk všech těch postav. To jsem... Zkoušel jsem si něco málo o těch postavách dohledat, tak, abych předešel jakýmkoliv spoilerům a nezjistil jsem právě věk. That makes two. Už máme teda druhou. Máme jí zpátky jenom. Je to tak. Očekávám, že... Soška, co zby... Jo, já mám u sebe i zbraně. Od této chvíle, aha. Jasně, a zároveň mám všechny předměty, které jsem u sebe tahal, tak to je paráda, hele, já už tady mám konečně dvě miny. Zároveň, na to jsem nechtěl. Já jsem na to jenom jednou kliknul a zároveň jsem to tím i vyrobil, já vůl. Ale, to je jedno, mám hlavně všechno zpátky, jo. I hned si potřebuju vybavit odstřelovačku.
teď se to bude hodit. A myslím si, že postavička Angie, co z ní zbyla, tak bude mít vysokou hodnotu. Podobně jako tohleto. Až na to, že na to, k tomu nemám tu hlavu. Já jsem možná tu hlavu pravděpodobně už minul dávno. A pravda je taková, že ten předmět, to tělo té panenky, možná celou tu dobu u sebe tahám zbytečně. Protože hlavu už jsem někde minul a možná ani není možnost se k ní nějak vrátit. Aha, tady je ten spínač. To je takový nezvyk. Když jsem teď v tomhle výtahu, tak ten je trošku jinačí. Za prvý nemá ani ty mříže, který by se sami od sebe vždycky stáhly ke kraji. Po tom, co to zastaví a lidi budou chtít ven. Jo, tady nic takovýho není, to je jenom takhle holý. Hezky retro.